je to výborný a měli bychom v tom pokračovat. I třeba s tím, že se budou ty zprávy promítat někde na barko a že místo teda vevnitř budeme stát venku. A že sem budou přicházet další a další lidi, kteří budou dostávat ty služky. To je dobrý nápad. Prostě my se odsaď vlastně nesmíme hnout. My tu podporu musíme každý den tady dělat a musí sem chodit další a další lidi, kteří tu podporu budou vyjadřovat tady. A budeme to promítat na plátno, tak nás to nejdřív uvidí pár, ale bude to natočený, ale oni to pak už budou točit si tady i ta Nova, i ta Prima. A budou to vysílat, že to tady je. Není to úplně Honzo od věci, ale na druhou stranu teda ono, ta varianta stát venku, mít to tam zasvícený, kdyby náhodou sněžilo. No, stačí se dobře vypotovat sněží na ně. Zítra štědrý večer, měli bychom mít venku zítra určitě. Já bych zítra bych zkusil venku, prostě nás padla varianta přetáčení, bude to teda... V každém případě živá záležitost, takže na 7 hodinu by se to... 7 hodin před... Bude tma, budeme tam muset svítit. Svítit, jo. Zařídíme svítit. Pojďme se a bude problém, aby sem ty lidi v 7 přišli. Lidi, ta čára jde tady, aby jsme s tou objektivitou nezajeli příliš daleko, protože budeme-li diskutovat, ničeho se nedobereme. My máme, důležitý je oslovit lidi, kteří chtějí pomoct, a vědí jak, stužky, bohužel tu ulici potřebujeme, protože my potřebujeme lidi, aby se za nás postavili. Je to revoluce, nazveme to, byla sametová revoluce, toto je... Ne. Je to o návrat k mravnosti, nebo musíme najít... Za prý vyšší princip je docela dobrý, ale já když jsem si začal o tom přemýšlel, že v podstatě to, o co nám jde, jako, a s tímhle tím bych dokonce i nějak operoval, jako, jo, když teda teď hodím lehce vyhybku. V podstatě nám jde o to, o obnovení důvěry zastupitelskou demokracii a občanskou společnost. Co myslíte, v demokratickém státě mohou se občané vzepřít zákonu? My jsme se dostali do tak choulostivé situace, že to vypadá, jako bychom my, co nosíme ty stužky, nechtěli dodržovat zákony, ale když se podíváte před televizi, co tam je za lidi, tak víte, že jsou to většinou slušní lidi, kteří chtějí zákony dodržovat. Kurči, skupina Bobošníková, No, to nemůžu, zrovna je to chudák, vejď, no, tak jdu, ahoj. Nevím, že by to řekl. Je proto. Píčo. Ština prasa! To je dobrý. No, žebrečím to vidět nemusím.